Českých Budějovicích se rozšíří placené parkování. Město pokračuje v plánu bývalého vedení. V úterý začala stavba plavební komory v Hněvkovicích u Týna nad Vltavou. V roce 2016 bude Vltava splavná z Orlíka do Českých Budějovic. Na budějovickou cyklojízdu vyrazili cyklisté ve vší parádě. Nezastavila je ani bouřka. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. V Českých Budějovicích se znovu otevřelo téma parkování. Bývalé vedení města plánovalo rozšíření zón placeného stání. Radnice se k tomuto návrhu vrací a ve velké části Jihočeské metropole by se mohlo začít platit už v příštím roce. Obyvatelům se plán nelíbí. Město ale oponuje, že právě placeným stáním uleví problémovým částem. Platit za parkování se má v budoucnu ve velké části krajské metropole. Hranicí na jihu jsou ulice LM Pařížská a Malše na konci Havlíčkovy kolonie. Na sever placená zóna zasáhne k Pekárenské a k ulici U Trojice. Hranici uzavře řeka Vltava. Budou vyznačené plochy pro rezidenty, to je trvale bydlící občany, pro abonenty, to jsou firmy a podnikající, a pak pro návštěvníky. Lidé, kteří tu trvale bydlí, si budou moct zaplatit parkovací kartu. Může to být 50 koruna, může to být koruna na den, což je 365 korun za celý rok. Určitě to bude maximálně ve stovkách, ne v tisících. Obyvatelé tak budou moci stát na místech pro rezidenty, kterých bude zhruba 45%. Plán města se lidem z lokalit, kde se léta zdarma využívaná místa zmíní naplacená, nelíbí. Tak já si myslím, že to není dobře. No. Pro nás by to byla katastrofa, že jo? My tady bydlíme, takže myslím si, že to není úplně chytrý tah. Právě lokalitám, jako je například Pražské sídliště nebo Havlíčkova kolonie, kde obyvatelé těžko parkují, chce město naopak vyjít vstříc. A tím vyznačením se ušetří cirka 20% parkovacích míst, které dneska zabírají automobily lidí, kteří dojíždějí převážně z okolních obcí do Českých Budějovic. Pro ty lidi, co tu bydlí, je to plýtma, ale pro ty, co sem dojíždí, když sem pojedu se psem, no tak holci to zaplatím, no. Pro tyto dojíždějící budou připravená záchytná parkoviště, ze kterých můžou dojet městskou hromadnou dopravou. Připravujeme velké záchytné parkoviště v ulici Jirovcová, kde předpokládáme, že by mohly elektrobusy jezdit až do centra města. Další záchytná parkoviště mají být na Dlouhé louce u sportovní haly a město jedná také s výstavištěm. Irena Mikšová, Jihočeská televize. V úterý začala stavba poslední chybějící plavební komory na řece Vltavě v Hněvkovicích u Týna nad Vltavou. 5-kilometrový úsek vyjde na více než 197 milionů korun. Už příští rok v říjnu by měla být Vltava splavná v délce 98 kilometrů, a to z Orlíka do Českých Budějovic. Sen všech příznivců lodní dopravy se pomalu blíží realitě. Řeka Vltava by měla být příští rok splavná, a to v délce 98 kilometrů. Propojí České Budějovice s Orlickou přehradou. V úterý začala stavba poslední plavební komory na Starém jezu v Hněvkovicích u Týna nad Vltavou. Touto stavbou dochází k propojení, nepřerušovanému propojení vodní cesty z Českých Budějovic až na přehradu Orlík pro rekreační plavbu. Budou tady moct splout lodě 44 metry dlouhé a zhruba 5,5 metru široké. No tak je to po 3 letech očekávání, protože ta stavba, jak všichni víme, byla poměrně dlouho zdržená vlivem různých okolností. Samozřejmě čekáme, že ta očekávání se naplní a že příliv turistů od vody se i v Týně projeví a zvýší. Po slavnostním zahájení se do práce pustili bagristé. Ty budují jezovou plavební komoru, která bude mít převýšení 2 metry, tedy nejnižší komoru ze 4 plavebních komor, které na Vltavě jsou. Vybuduje se i rybí přechod. Budeme dělat larzenové stěny, proto abychom mohli začít betonovat plavební komoru. Larzenové stěny slouží k tomu, abychom mohli vlastně v korytě řeky pracovat pod úrovní vodní hladiny. Naopak nejvyšší plavební komora je na přehradě Hněvkovice, kde je překonávaný rozdíl hladin až 15 metrů a je tak druhou nejvyšší plavební komorou v České republice. Vltava v úseku Orlík České Budějovice bude splavná příští rok. Otevře se pro rekreační plavbu malých člunů, jachet, houseboatů i osobních lodí. Práce přibude hlavně plavební správě. Pro nás to samozřejmě bude znamenat další práci, činnost. Rozšíří se nám vodní cesta a budeme muset realizovat kontroly na této vodní cestě. Než lodě vyplují, musí se ještě vyřešit železný most v Týně nad Vltavou, který v tuto chvíli nesplňuje podjezdnou výšku. Splavnění Vltavy vyšlo na stovky miliard korun. Projekt je spolufinancován z Evropské unie. Lucie Kándlová, Jihočeská televize.
22-letý muž, který v listopadu na maturitním plese v Třeboni nalil chemikálii do lahve s kolou, může dostat až 10-letý trest vězení. Policie navrhla jeho obžalobu z těžkého ublížení na zdraví. Čistícím prostředkem se otrávily dvě ženy. Jednu odvezli s vážným poraněním vnitřních orgánů do nemocnice a v současné době se stále léčí. Druhá žena skončila na pohotovosti. Obviněnému muži hrozí u soudu vysoký trest. Opakované volby v Přední Výtoni na Českokrumlovsku jsou neplatné. Rozhodl o tom Krajský soud v Českých Budějovicích. Soud dospěl k závěru, že do obce si 5 týdnů před březnovým hlasováním účelově nahlásilo trvalý pobyt 26 lidí. Jako možnou manipulaci označil soudce i mediální vyjadřování pověřené starostky Reginy Houškové. Porovnat si medicínské dovednosti přijelo o víkendu do Prachatic 90 studentů medicíny z České republiky a Slovenska. Konal se tu historicky první ročník soutěže Medic roku. Na soutěžící čekaly teoretické i praktické disciplíny. Prvenství vybojoval šestičlenný tým z Fakulty vojenského zdravotnictví Univerzity obrany z Hradce Králové. 10 disciplín na různých pracovištích prověřilo nejen teoretické znalosti mladých mediků, ale i velkou míru zručnosti, zdravého úsudku a soutěžního ducha. Oživit figurínu se zástavou srdce s pomocí počítačem řízeným resuscitačním modelem si vyzkoušel Martin Komínek z Brna. Se svou kolegyní předvedli druhý nejlepší výkon dne. Jinak to bylo tím, že jsme možná předtím sledovali chyby té naší první dvojičky. A jednak to asi bylo tím správným úsudkem použít defibrilátor. Studenti si vyzkoušeli i práci s moderními přístroji, s ultrazvukem nebo s CT. Probíhá tady takové čtení CT a rentgenových snímků, kdy ty studenti musí poznat z několika skenů, co se jedná za onemocnění. Soutěžilo se i na gastroambulanci. Lidskou tkáň tu nahradila dužnina z melounu. Úkolem mediku je endoskopie tělní dutiny, odstranění cizího tělesa z tělní dutiny. Posloužili dýně, vodní dýně, které jsme vydlabali, imitují střevní dutinu a nachází se v tom cizí těleso, že malinkaté zvířátko. Nosorožec. Teď už se díváte na disciplínu z operačního sálu. I tady lidskou kůži nahradila imitace. Medici měli na prasečí nožičce zvládnout 3 kompletní stehy v naprosté sterilitě. Ne, máš to k ničemu. Smyslem soutěže bylo představit prachatickou nemocnici studentům jako jejich potenciální působiště nebo místo, kde začít svoji kariéru. Jednak mají možnost zde vyzkoušet některé přístroje metody, ke kterým se běžně při studiu v lékařských fakultách nedostanou. A jednak jim chceme jako výhru v těchto soutěžích, kromě věcných darů, pohárů a tak dále, nabídnout i stáže v českých nemocnicích. V konkurenci 15 šestičlenných družstev nakonec prvenství získali studenti 5. ročníku Fakulty vojenského zdravotnictví Univerzity obrany se sídlem v Hradci Králové. Od začátku do konce prostě jsme byli maximálně spokojeni s celým výkonem toho organizačního týmu. Skutečně celá soutěž probíhala od začátku, mělo to spát, vůbec jsme se nějakým způsobem nenudili, bylo nás velice jako dobře postaráno. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Do 24. května můžete navštívit výstavu Kapitoly z války 1939 až 45 v Muzeu středního Pootaví. V prostorách Strakonického hradu si připomenete vybrané události druhé světové války, odboj, osvobození a holokaust ve Strakonicích i transport smrti v Katovicích. Jednotlivé kapitoly přiblíží textové panely, výstřižky z dobového tisku, kopie fotografií i filmové ukázky. Válečné období dokresluje a expozici odlehčuje prezentace módy 40. let 20. století. Věková hranice pro odchod do důchodu by se měla zvýšit na 65 let. S takovým návrhem počítá ministryně práce a sociálních věcí Marksová Tominová. Momentálně platí, že většina žen odchází do důchodu ve 62 a muži ve 63 letech. Ministerstvo chce důchodový věk zastropovat na 65. Jarní cyklojízda přilákala na Českobudějovické náměstí 150 cyklistů v plné parádě. Velká část lidí se totiž na slavnostní akci pořádně vymodila. Po zimě oprášili historická i novější kola a vyrazili do centra krajského města. Dámy v lodičkách, šatech, sukních a halenkách se stylovým účesem. Pánové zase v oblecích, košilích s motýlkem a kloboukem nebo slamákem na hlavě. Z budějovické jarní cyklojízdy se před startem stala parádní módní přehlídka. Pojeli jsme to ve vší parádě, aby jsme ukázali, že i cyklisti se dokážou hezky oblíct, se mají hezký kola a můžou být ozdobou města. Zapomeňte na jezdce v propocených a přiléhavých drezech. Tahle parta cyklistů dorazila na náměstí ve vzdušném
kostýmem a elegantním ohozu. Některé dámy přijeli do Budějovic zdaleka. No, abych se přidala ke kamarádkám, my jsme se chtěli vyfešákovat a reprezentovat palác. No, jsem tady poprvé a líbí se mi to moc. Ženy věnovaly přípravě hodně času, pánové zůstali rádi trochu pozadu. Jarní cyklojízda, to je událost, a tak tu nemohli chybět. Protože chci podpořit cyklistiku v Budějovicích. To je ideální město na cyklistiku a rád bych ho podpořil. Cyklisté oprášili zachovalé i zrenovované veterány nebo hapiny. Přehlídka kol byla hodně pestrá. Starší kola, ale jsou ty novější, skládačky, kargokolo, potom nějaký fixky a podobně, ale určitě je tam něco koukat. Velkou pozornost si zasloužily originální skládačky. Parádní anglická kola, která na ulici rozhodně nenecháte. Za 10 vteřin ho rozložíte nebo z něj uděláte těžkou tašku. Kolo si zbalím do malého kvádru a odnesu se ho, kam potřebuju. Jízda na kole je v Budějovicích často rychlejší než jízda autem. A pohodlnější, cítíte se, že něco děláte aspoň pro zadek a nohy. Cyklisté to na jaře rozjeli ve velkém stylu. Z hlavního náměstí vyrazilo na kolech přes 150 lidí. Trasu měli naplánovanou, jenže pak přišla bouřka a pořádný liják. Letošní cyklojízda Budějovicemi proto byla krátká, svižná a mokrá. Na druhou stranu to bylo historicky nejrychlejší. A já teda osobně za sebe jsem si to užila maximálně. Jen málo kdy uvidíte v dešti tolik usměvavých cyklistů jako právě na cyklojízdě. Já jsem si myslím, že půlka vydržela do konce a těm patří velký dík. Cyklisté ve městech se i letos můžou zapojit do akce nazvané Do práce na kole. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Asi 180 seniorů se v sobotu potkalo v základní škole ve Studené na Jindřichohradecku. Každoroční sraz pořádá město. V jídelně školy byl pro seniory připraven kulturní program, o který se postarali žáci. Starosta města představil i novinky, které se ve městě chystají. Pobavit se, to je hlavní důvod, proč město Studená pořádá každoročně setkání seniorů. Ve školní jídelně se jich v sobotu sešlo asi 180. Čekal je kulturní program, o který se postarali žáci základní školy. Ty důchodci se třeba nevidí celý rok, někteří ani nemohou dojet do té Studené, takže vezmeme auta, svezeme je sem, připravíme pro ně pohoštění, každý dostane zákusek, párek, pivo, víno, limonádu a věříme, že sem jedou hlavně kvůli tomu, aby si popovídali. My se chodíme celkem pravidelně a takový setkání s těma známejma, i s těma, který se nevidíme třeba z těch vesnic, tak se tady popovídáme. Pobavíme se chvilku. Přišla jsem sem proto, že už jsem zralá důchodkyně a už se počítám mezi všechny tady ty lidi, kteří tady dneska jsou, aby jsme se tady popovídali, aby jsme se pobavili. Starosta představil i novinky, které město Studená chystá. Zmínil například revitalizaci Studenského potoka. Byly na to dotace a my jsme získali dotace na tu revitalizaci, takže jsme začali revitalizovat ten potok. Senioři viděli i fotky z různých akcí města i okolních obcí, které se ve škole promítaly. Lucie Kandlová, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. No jo! S novým kolem nebo elektrokolem z Dysportu je i na cyklový letě do zpěvu. Kola a elektrokola z Dysportu naproti Bauhausu. www.dysport.cz. Aquazona České Budějovice má rybářských potřeb nejvíce. Největší výběr, nejlepší ceny. Aquazoně zaručeny. Najdete nás na Lidické třídě v Českých Budějovicích nebo na e-shopu aquazona.cz. Aktivní svět pohybu ve dnech 17. až 19. dubna. To jsou Mobil Salon a veletrh cestovního ruchu pod společným a zcela výstižným názvem. A pozor, sleva 50% na vstupné v den vašich narozenin. Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu o lepším bydlení. Dnes si ukážeme, jak si vyrobit kvalitní sprchovou hlavici. Vezmete prázdnou petku a ostrým předmětem do ní uděláte díry. Větší pro pořádný slejvák, menší pro tropický deštíček. Pak už stačí jen v petce předělat sprchovou hadici. Ano, a sprcha je na světě. Tak takhle tedy ne. Když rekonstruovat, tak pořádně. Na lepší bydlení vám půjčím až 700 tisíc bez zajištění. Raiffeisen stavební spořitelna. Country rádio. Klidné rádio do neklidné doby. Pořadu je Raiffeisen stavební spořitelna.
Sponzorem pořadu je Raiffeisen stavební spořitelna. Pozvání do Studia Z dnes přijala rodačka od Znojma, českobudějovická studentka a hlavně cestovatelka Káťa Hladíková. Káťo, ahoj. Ahoj, dobrý den. Káťo, tebe to vždycky táhlo za hranice České republiky, a to nejen tak jako nás obyčejné smrtelníky za účelem dovolené, ale především na ty dlouhodobé pobyty. Kde všude ty už si studovala nebo žila? Já jsem se rozhodla v 18, že bych chtěla studovat angličtinu, a tak jsem se rozhodla pro Jihočeskou univerzitu. Nicméně, když jsem nastoupila do prvního ročníku, tak jsem zjistila, že moje angličtina není až tak super, jak jsem si myslela, a že jestli chci dostudovat, tak bych měla vyjet za hranice a opravdu se setkat s tím jazykem naživo. A tak jsem vzala první příležitost, která se naskytla, a byla to příležitost ve Švédsku, kde jsem měla asi v 19 nebo ve 20 pracovat do kempu. Takže moje první zkušenost se zahraniční cestou byla právě do Švédska, na jih Švédska, na ostrov jménem Öland, kde jsem byla první své 2 měsíce. Tam jako studentka, že jo, každý vždycky v létě odjíždí vydělat si nějaký peníz, tak jsem byla ještě asi 2 roky potom. No a pak jsem dostala příležitost, nebo spíš možnost a chuť vydat se taky někam jinam a ne za účelem výdělku, tak jsem se rozhodla, že bych chtěla jet přes Free Mover do Španělska. Takže 3 roky zpátky ještě se svojí kamarádkou Marií jsme odjeli do Cuenky, do Španělska, kde jsme strávili 1 semestr. Pak jsme cestovali tak různě, po dovolených právě, no a zase nám to začalo s Marií chybět, a tak jsme si teďkom řekli, že možná je na čase vycestovat ještě naposledy na Erasmus tentokrát, což je vlastně podobný studijní program jako Free Mover, a odjeli jsme do Ceuty, do Maroka, nebo je to španělské město na severu Maroka. Tak to nám vlastně vysvětlí, jak to, že je Ceuta španělské město, ale nachází se v Maroku. Jaké je to město, jak to vlastně vzniklo? Ceuta je autonomní město Španělska, které je teda na severu Maroka. Vychází to z historie, protože samozřejmě bylo to místo strategické pro obchod, takže Maroko si stále Ceutu, a ještě je tam Melilla, což je druhé město autonomní Španělska na africkém pobřeží. Do teďka se vedou spory, že vlastně Maročané by chtěli to území té Ceuty, chtěli by území té Melilly, ale už asi od 15. a 16. století je to území Španělska. Je to vlastně jedno jediné město. Zajímavost třeba je, že Španělsko je součástí NATO, ale Ceuta a Melilla nejsou. Jsou to takové 2 ostrůvky v jiném světě. Proč se Ceutě říká brána do Evropy? A brána do Evropy se jí říká proto, nebo já jsem si ji tak začala říkat, protože v současné době samozřejmě vidíme příliv imigrantů z takzvané Černé Afriky, a jsou 3 místa, je to Španělsko, Itálie, Řecko, asi ty největší vlny těch imigrantů přicházejících z Afriky jsou přes tyhle ty 3 státy. No a samozřejmě Ceuta a Melilla jsou atraktivní tím, že jsou na africkém kontinentu, takže vlastně pro ty imigranty láká je vlastně to, že se můžou dostat do Španělska, aniž by opustili africký kontinent. Takže vlastně tak, aby se oni mohli dostat do Evropy, do té kýžené Evropy, zlepšit si život, tak jdou vždycky přes Ceutu nebo přes Melillu, co se týká Španělska. Ty jste naznačila ten problém imigrace. Když si představím to španělské město v Maroku, jak vypadají ty hranice? Hranice mezi Marokem a Španělskem, konkrétně tou Ceutou, jsou ostrý. Doslova jsou ostrý, protože Maroko, nebo ta Ceuta od Maroka je oplocená nebo ohraničená ploty, a ty ploty nejsou plůtek mezi Novákovic a Doškovic tady v Budějcích, ale jsou to 3 vysoké ploty, asi 6- nebo 8-metrový, samozřejmě s ostnatým drátem. A je těžký se přes ně dostat pro ty imigranty. Zároveň ta hranice jako taková, kde je legální přístup, že jo, ze Španělska do Maroka, je přísně střežená,
není to úplně nejšťastnější místo na světě, který jsem kdy viděla. Opravdu ne. Myslím si, že to byl jeden z mých jako takových. Kdykoliv jsem přecházela ze Španělska do Maroka, tak se mě zmocnila taková úzkost, protože je to drsný, je to úplně něco jiného, než na co jsme tady zvyklí. Ty jsi o Seutě připravila takovou prezentaci, která je dostupná i na internetu, a tam jsi zmínila pojem tři cesty do Evropy. Můžeš nám to nějak vysvětlit? No, já jsem byla pozvaná doktorem Salimem Muradem udělat přednášku o mé zkušenosti ze Seuty minulý týden, takže na Jihočeské univerzitě to proběhlo. A tak jsem si říkala, že asi to nejdůležitější, nebo to, z čeho já jsem byla překvapená, co bych chtěla předat dál, je, jak se ty lidi vlastně dostávají do té Evropy, protože si nemyslím, že já bych toho třeba někdy byla schopná, že bych fyzicky toho vůbec byla schopná. A ty tři cesty do Evropy, protože samozřejmě jsem se spoustou těch imigrantů mluvila, tak jsem se ptala, jak se vůbec dá dostat. A tyhle byly tři nejčastější odpovědi. A první z nich je, že se dostanou do Seuty autem přes hranice. Jenže, jak už jsem řekla, ty hranice mezi Marokem a Seutou jsou neskutečně střežené. Takže ty příběhy jsou prostě brutální pro mě naprosto, protože je to nejdražší cesta, protože to je strašně nákladný a strašně riskantní toho člověka v autě převést přes hranice. Takže mi říkali, že jeden z nich byl nějakým způsobem zapasovaný do motoru auta. Někdo mi říkal, že prostě se vytáhnou ty polstrované sedačky a místo toho polstrování se tam sedne člověk, toho do té sedačky zase zašijou. A pak si na něho ten člověk jede a převeze, takže vlastně ten člověk se na chvíli změní v sedačku toho auta. Takže to je jedna cesta, teda autem, ale ne tak, jak my, ale trošku jinak. A druhá cesta je asi ta nejnebezpečnější, to je vlastně na těch malých lodičkách, to je teď pořád ve zprávách. Ty lodičky se jmenují patery a nebezpečný je to právě proto, že ty lidi, kteří na nich cestují, tak většinou nemají s cestováním na lodi žádné zkušenosti. A ty lodi opravdu jsou v katastrofálním stavu, jsou to hrozně staré kocápky, jsou přelidněné, prostě se tam na tu palubu dostane víc lidí, než by ta loď mohla unést. A hlavně tam chybí kapitán, není tam nikdo, kdo by prostě byl odpovědný za to a věděl, jak vůbec jako ovládat tu loď. Takže hrozně moc lidí právě umírá tady na těch paterách, takže to jako myslím si, že to je jedna z nejnebezpečnějších cest, jak se dostat do Evropy. A taky jedna z nejčastějších, bych řekla. No a poslední je přelézt ty ploty. Nicméně, když jsem ty ploty viděla, tak mi přišlo nemožný naprosto je nějakým způsobem přelíst. Takže jsem se ptala těch svých kamarádů, nově získaných, jak to teda udělali. A oni mi vysvětlili, že to není jako, že se rozhodnou ve středu a v sobotu přelezou. Že je to otázka třeba půl roku přežívání v těch lesích v Maroku a zhromažďování věcí, které později můžou přehodit přes ten plot, jako starý koberce, pytle a všechno, aby vlastně ty ostnatý dráty nějakým způsobem přelezly. Ale není to jednoduché. Je spoustu lidí, se kterými jsem se setkala, tak byly pořezaní, měli prostě otevřený rány, měli vykloubené ruce nebo ruce neměli třeba vůbec. Není to asi úplně košer cesta taky, jako žádná z těch ilegálních cest do Evropy. O studiu v zahraničí, o imigraci nebo třeba o Seutě bychom se dokázali povídat určitě ještě mnohem díl. Bohužel Studio Z je u svého konce. Já ti, Káťo, moc děkuju za příjemné povídání. Já děkuju moc za pozvání. Loučíme se i s vámi a někdy příště. Nashledanou. Dobrý den s Jihočeskou televizí. Sledujete pořad Tipy pro volný čas. Svět v pohybu, to je nový společný název pro mobil salon a veletrh cestovního ruchu. Brány výstaviště se otevřou už v pátek a vy se můžete těšit na novinky o cestování, sportu a zdravé výživě. Ani letos nebudou chybět ukázky práce záchranářů a policie. Těšit se můžete na závody RC modelů, kaskadérskou show nebo rally exhibici. Čeká vás i expozice automobilů od rodinných přes terénní až po ty luxusní. A tradičně také start závodu veteránů o 106 Jihočeským krajem.
Koho láká svět modelingu, má možnost dorazit na casting Elite Model Look 2015 21. dubna do Českobudějovického IGI centra. Do soutěže se mohou přihlásit ženy do 22 let s výškou nad 170 cm a muži do 26 let vyšší než 180. Ambasadorkou soutěže je i tentokrát top modelka Pavlína Němcová. Vítězka a vítěz národního finále odcestují na 32. ročník světové soutěže Elite Model Look. Na Lucii Bílou s kapelou Arakain se mohou těšit už po druhé Jihočeši. Po vyprodaném koncertu v Českých Budějovicích dorazí v rámci turné také do Písku, a to 2. května. Koncert začne v 8 hodin. A to už je z dnešních tipů vše. Přeji vám pěkný den. Úpravy bydlení na jaře aktuální téma. Když se řekne rekonstrukce, většina lidí si vybaví typického českého kutila. Setkáváte se s nimi i ve své praxi? Je pravda, že kutilství se stalo takovým národním fenoménem. A podle našeho letošního průzkumu si zhruba minimálně jednou ročně vylepšuje svoje bydlení zhruba 60% kutilů. Často se jedná o provizorní řešení, s nimiž podle jejich slov je spokojeno zhruba tak 90% dotázaných. Kreativita je sice hezká věc, nicméně rekonstrukce našeho bydlení by se měla dělat pořádně, a to z kvalitních materiálů, z řad odborníků a samozřejmě profesionálně odvedených řemeslníků. Řada lidí ale namítne, kde na to vzít. Jaký způsob financování byste jim doporučila? Tak velice laicky řečeno, pokud chcete skvělé a hutné pečivo, tak půjdete rovnou k pekaři a ne do supermarketu. A pokud chcete získat nejvýhodnější úvěr právě na bydlení, tak určitě půjdete do společnosti, která se na tuto oblast specializuje, a tou je právě stavební spořitelna. V bance či v nebankovní společnosti vám také mohou nabídnout úvěr na bydlení, ale s mnohonásobně vyšší úrokovou sazbou, než máme právě u nás. U nás začíná od 4,69% ročně. Co dělat v případě, že si někdo běžný spotřebitelský úvěr na bydlení už vzal? I v tomto případě existují řešení. Jsme vám samozřejmě schopni úvěr zrefinancovat, a to v případě i samozřejmě za výhodnějších podmínek, s tím, že nám doložíte faktury, doklady, potřebné informace o tom, že jste opravdu tyto doklady použili na bydlení. Ve finále tím pádem celkovou splátku úvěru zaplatíte mnohem méně a můžete si i nastavit příznivější splátky úvěru. Jaké náklady uznáváte? Prakticky vše, co je spojeno s bydlením. Ať už je to od nákupu vybavení bytu či domu, od vlastně stavebních prací, dokončovacích prací, ale i v okolí domu, práce řemeslníků, v podstatě odborníků a architektů, a s tím samozřejmě spojené i výdaje administrativního charakteru. Co když si ve stavební spořitelně nespořím, dostanu úvěr? To je takový mýtus klientů, pokud si klient pravidelně u stavební spořitelny nespoří, že úvěr nezíská. Ale není tomu tak. Skutečně kdokoliv může přijít do stavební spořitelny, i když není klientem, a my mu vlastně můžeme nabídnout úvěr bez zajištění nemovitostí. Často klienti namítají, že vyřízení úvěru trvá příliš dlouho, ale opětovně říkám, není tomu tak, protože díky biometrickému podpisu, novým technologickým postupům a inovacím může mít klient schválen úvěr do několika minut. Vyplatí se v dnešní době ještě zakládat samotné stavební spoření? Určitě ano. Stavební spoření samozřejmě neslouží jenom k samotnému spoření. Jeho smyslem je, aby si klient naspořil a poté si vzal úvěr za lepších a výhodnějších podmínek. Bohužel řada klientů vnímá stavební spoření pouze pro jeho spořící část. A když poté chce vlastně získat třeba úvěr na bydlení, jde přímo rovnou do své banky, kde má vedený běžný účet, i přesto, že si u stavební spořitelny spoří. A je to právě proto, že ty klienti neznají, jakým způsobem toto stavební spoření plnohodnotně funguje. A tyto chyby z neznalosti samozřejmě se mohou výrazně prodražit.